Kostů.
rozpočtu. Zakázané, uvolnění. Thank you.
zakázané uvolnění. Ještě ani nebylo za čáru. Ne, Dacan, ještě nebylo ani za čáru, už pískal. Thank you.
parkovišti. Čas 21:40 vyložené na týmu HC Slavia Praha, číslo 84, Jáno Zvas, na 2 minuty za nedovolené bránění. Offside.
masíruje na zemi. Rozčekala. Uvolnění.
puku, nic se říká. Offside. Zemření puku, ty prase, jestli nevíš pravidlo.
poslední minuta druhé třetiny. Thank you.
čas 43.05. Vyloučen hráč týmu HC Slavia Praha číslo 33, Zdeněk Bajenský na 2 minuty za sekání. Thank you.
třecí, dobře. Vysoko, dobře. Thank you.
Moric. Famózně, dneska drží celý zápas kola. Slávistu se rozdělil na prášky. Thank you.
dobře! Thank you.
Thank you.
offside. Thank you.
Konečný stav utkání 0-1 po samostatných nájezdech.